takže vítám vás u svého vůbec prvního videa, kde si dnes představíme hru Driver pro platformu Xbox 360, evropskou verzi a ve sběratelské edici. Takže nyní se pojďme podívat, co tato edice vlastně vše obsahuje. Tak, jako první, čeho si můžete povšimnout, je velice pěkně vyvedená krabička, kterou vám ještě takhle natočím, ať se ještě můžete podívat, že opravdu si myslím, že stojí za to, už jenom co se týče vzhledu. Tak, toliko k vzhledu krabičky. Nyní vás jistě zaujme, že nemusí se to sundávat jako celek, ale můžete si sundat jenom vršek takhle a rovnou se můžete podívat dovnitř, co se nachází v této sběratelské edici. Je tam auto, které nese název Dodge Challenger z roku 1970. Tak, a nyní se na něj podíváme detailněji. Takže tady máte takhle vidět detail celého auta. Já to takhle různě ještě natočím. Byste skutečně měli představu, jak vypadá. Takhle ještě z vršku. Tak. Myslím si, že tohle se zalíbí nejednomu sběrateli. Tak, to máme tedy auto. Dále, v této edici naleznete plakát i mapu v jednom. Takže nejprve trošičku, co se mi vejde do záběru, se můžete podívat vlastně na plakát. A plní to dva účely. Když otočíte z druhé strany, tak máte vlastně takhle znázorněnou mapu veškerých lokací, které se vlastně ve hře nacházejí. Takže podle toho se dá taky poměrně dobře orientovat. Tak, tohle je mapa a plakát zároveň. Nyní se podíváme, co obsahuje toto balení dále. Takže další věcí je komiks na motivy této hry, kde vám jenom takhle ukážu. Je to obrázkově vyvedené, myslím si, že hodně zdařilé, takže také si určitě pěkně počtete. Nemá to moc stránek, ale myslím si, že na shlédnutí to stačí. Tak, to je komiks. Dále nemůže chybět hra jako taková, která si myslím, že je taky velice zdařilá. Tak a hrou vlastně toto celé rovnou i končí. Nic víc v balení nenaleznete, ale osobně jsem názoru, že i tak toho je dostatek a každý si rozhodně přijde na své. Takže tímto končím své první video s pohledem na Dodge Challenger z roku 1970 a budu se těšit na ty další. Děkuji za pozornost.